Mamy dużo spirał. Tak będzie bardziej rem.
mi pouštět! Jeď! Žíp, pojď! Žíp mi poušť! Sám! Sám! Máme! Ještě dřív! Máme balón! Vypouš, ještě dřív tam musíme být! Ještě dřív tam musíme být! Házej futbol! Standa přijde! Standa přijde! Záda, záda! Dívo, až tam! Házej ti ho! Dopředu, dopředu, dopředu! Záda, záda, záda! A ještě, háj, důraz! Pojď, pojď dovnitř! Pojď! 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 Dozadu, to byl faul! Jirko, jdi! Divo, Chmeldo! 2-1, 2-1! 2-1! Jirko, rovnič! Vyjíříme gol! Rovnič, Jirko! 2-1! 2-1! Tak, ano, skvěle! Rovnič! Super! Ano! Ruka! Pojď, jeď! Dojeď! Sám! Hrál rukou! Česká hrála rukou! Go!
Pěkně! Dobře! A dobře šelme! Hrajíš ty do konce! Hrajíš dobře! Dobře! Dobrý den. Hrajem šut! Hrajem dobře! Konečně! To víme, to víme, Michal Šrejde. No pěkně, pěkně byl. To jo? Signál. Jo, jo. Tady!
Jak jste hráli? Jak jste hráli? Vyhráli jsme ligu, brácho. Co? Ligu jsme vyhráli. Šampion. Čau. Vedem! Dobře, jdeme, ven! A jedeme z kajce, jedeme! Pánové, přijď to zachyť, přijď ten break! Jeď! Jeď, pojď! A pojď! Skoda! Skoda, mohli tam pánu gol! A jedeme, pojďte, dáme gol z kajce, pojďte! Sobě! A teď 14 mil na M na chodě. Spajči. Daj stůj! A ještě daj! Jedna! Jole! Pojď! Čejpre, dáš druhýho! Cobej, cobej! Hodin to jeď! Stando, dej! Pojď, jeď! Druhá! Vypouš! Rovnic! Typo, pojď! Faul! Tam byl faul jak prase! Dobře, Roman! Dobře, Roman! My máme dobrýho brakáře a vy máte svíně! Vy jste na hovno! Neumíte hrát! Jo, něco v cítili v tabuce, posvaní v tabuce. Oni? Jo, protože oni se odlují. Tak je! Ven! A jedem! Ať se to může hrát! Bez svalu! Máme! Zakopává! Semička zakopává! Vidí to! Ale, dobrý. Tak jo. Dobrý. A Makej! Dáme gola, dáme! Sobě! Vyňo, jde duše! Odvez! Mami! Zavolaj mě přestávka! Pojď, Jirko, Jirko, vypouš! Ne, nejde to, nejde. To musíme jít. A jeden, pojďte, dáme gol! Skalice! Pozor, Jirko! Hajšuj! Kinové! A ven! Pán! Posouvej! Vepředu jste daleko od sebe, hoši! Dáme gola, pojďte! Ahoj, Lukáši! Já jsem chtěla! Thank you.
jsem, kluky. Vypověj, běj! Přijej! Dobře. Ale tak to pozor, no, tak dám.
Přijedna vyhrám! Jako tohlej! Tvoje lajna! Máme! Zůstaň tam, zůstaň! Hej! Romane, vykej velkej výko! Počkej na to! Sparta vede 1-0. Třeba on sám. Máme! A ven, Romane! Hrajem! A dáme gola, dáme! Pojď, pojď, pěšky! Pojď! Aj, přesně! My chceme gol! Zajišťu, Jirko! Jirko, Zára! Jirka, jde! Posouvej! Ruka! Ruka! Tam byla ruka! Pískej, ne! Pára, pá! Kurva! Fál! Dej mu kartuš, kurva! Vajsi! Nech je vytáhnou, ať jdou ven! Falujete jak prasat, abyste si jít rád domů! Dostanu do hlavy! Pacinuje na přidačce. Pacin bude hrát potom. Je na přidačce. A máme go! Dáme go! Pojďte! Rejl! Co je to? Dobře, paňás! Dáme go!
Pojď, Jirko, jeď! Pojď, Jirko, pojď, sám! Vyrazem! Dávej, dávej, ano, ano, klidně! Sám seš, klid, sám, sám! Můžu jít offside! To je bylo čistý! Kurva, mu všechno píská! Dělej! Tando! Posouvej, posouvej, klid! Klid, posouvej! A pojďte, skajte, dáme góla! Dujího dostane, dostane a pojedou domů! Pojďte, dáme góla! Sedlo, nelez tam! Pak hnajou... Pojď, bejčkem! S náchodem! Odražku, pojď zbírat, odraž to boj! Pojď, odražený! Daj! Daj! Výborně, Míňo! Dobře, Sejbre! Dajíš dobře! Ne, ne, ne! Ne! Mluv! Ne, Stando! A pojď! Pojď teď! Ondro, pojď! Pojď! Neprojď! Neprojď! A stačí, stačí! Hrajem! Jde na vášku! Hrajem! My chceme gol! Pojď, Míňo! Fal! Jde mu katuš! Jde na katuš! Dneska nemáš rozhodčíka ty nebo co? Offside! Pomalu, pomalu! Offside! Dobře! Roma, dobrýho Romana! Vy máte hovno! Pojď! Pojď! Ajde,
To bylo na Česku, vole! Měl jsem. Hned jste přijeli. Tak, pojď! Hej, to dopoň! Tam jsem rád! Tak, pojď! Bez! Bez! Ano, ano, Majsi, nahoru! Kam to bude? Máme! Máme! Chceme gola! My chceme gol! Máme kolikrát to tam je? Ondro dovnitř! Ondro dovnitř! Hraj! Hraj! Nemá! Ještě jednou, kámo. Kartu, ne? Ne, žádný případě. No mám to vychytá. Tam? Tam? Magarka, tam si ho veš? Kivo veš? Kivo! Musíš se hejbat, hej, hej! Hejbej se! Máme! Máme! Znova!
A dáme gola, pojďte! Dáme gola, dáme! Ven! Ven! To ztratíte se! Do prdele! Vybojuje zpátky! Výborně, Mára! Homer! Byl to vtaž do piskej! Byl! Dobře, Romane! Dobře, Romane! Chytáš dneska dobře! Přijďáme! A do balonu běž! Doplň to! A tam mám, máte zraní,
Hej, leží! Hej! Jdu tam leží. Jo, semuli ho. Semuli? Semuli ho. A má dost, kluci. Pester má dost. Končil první poločas výsledného utkání první náci, po které domácí Česká krajice na první roce půjde 1-0. O branku se postará těšeho celou Jindrika Driver. Gracias.